Dámy a pánové, já vás vítám u další epizody, tadyhle z Vintage Story. Jak můžete vidět, tak jsem si oblíbil tenhle ten pohled na tu naši, no, na ten náš baráček plus na tu naši zahrádku. Taky můžete vidět, že už máme skoro asi většinu připravenou ke sklizni, že to bude první bod, který dneska uděláme. A pak mám připravený ještě pár dalších věcí, že bude určitě co dělat. Takže vás tady vítám. Speciálně tady vítám členy kanálu, kterým chci vyloženě poděkovat za to, že podporují tenhle ten one-man show. Zároveň co? Tak bych chtěl poděkovat všem, co někdy poslali nějaký super díky. Taky díky moc všem, kteří píšete komentáře a dáváte lajky. Taky těm, kteří máte odběr. A v neposlední řadě těm, kteří nedělají nic z toho, co jsem doteď řekl, ale minimálně na ty videa aspoň koukají. Takže díky moc a jdeme na to. No, co se týče našich ovocných stromků, respektive těch jabloní, tak jako zatím, no, nevím, jestli to něco dělá, nedělá, jo, jakože kdyby tady byl aspoň nějaký progres, který by říkal, snaží se zakořenit nebo něco takového, jo, ale jakože asi to funguje. Jo, jenom je teda otázka, jestli to teda někdy zakoření nebo ne, a jestli to teda někdy vyroste. Trošku mě tam jako štve ta 40% šance. Jo, na druhou stranu 40%, 4 pokusy. Myslím si, že aspoň jeden strom by z toho být mohl. A pak nějak asi, no, zkusím vymyslet, jak vlastně se dělá nějaký to jako roubování nebo řízkování, nebo jak se to jmenuje. Jo, jestli teda potom, když budu mít vyrostlý jeden strom, jestli z toho můžu namnožit další. Ale tohle předpokládám, že bude jako projekt na dlouho. No, co se týče té zahrádky, k tomu se asi dostaneme za chvíli. Tamhle krásně se zablesklo, takže opět jde bouřka. Jedna věc co, tak jsem si tady před chvílí dohrabal takovouhle plošinku. Je to proto, že jsem někam potřeboval umístit těch 6 sudů. Jak se vyrábí sud, jsme si ukazovali, jo, není to nic složitýho, takže se můžeme vlastně v rychlosti připomenout, jsou to 3 prkna, 4 klacíky v tomhletom paternu. No a co bych chtěl, tak bych chtěl vlastně začít vyrábět kůže. Jo, jenže ono to má jeden drobný problém. Respektive, když se podíváme na kůže, jo, tak jako jedna věc je, na co všechno se ta kůže vlastně dá jako využít. Jo, že toho je opravdu hodně. Druhá věc je, jo, že ta jako výroba je v rámci tohodle, jo. Je to takový složitější, když se nějak proklikám jako zpátky, tak jako základ je, že máme nějakou surovou kůži, jo. To je prostě něco, co získáme, když zabijeme nějaký zvíře, jo. Třeba tady tu střední, jelen, koza, hyena, prase nebo vlk. Co tady máte vlastně jako popsaný, jo, že ta výroba kůže má 4 kroky. A první vlastně krok je, že máme namočit tu surovou kůži do sudu s vápenou vodou nebo s ředěným boraxem. Jo, tady je samozřejmě ten zásadní problém, že abyste měli práškovej borax a mohli ho jako smíchat s vodou a udělat teda ten zředěný borax, no tak potřebujete prostě najít ložisko boraxu. Jo, borax konkrétně by se měl nacházet v těch různých usazeninách, jo, jako je třeba pískovec, nebo je jílová břidlice, jo, nebo je křída a tak dál. Případně pokud nemáte borax, protože je to jedna ze dvou možností, tak ta druhá možnost je vlastně použít vápenou vodu, jo, kde zase vy jako potřebujete vápno, jo, a abyste měli vápno, no tak potřebujete mít vápencový kámen, který rozbijete kladivem, získáte jako to, řekněme, práškový vápno, jo, a to teda potom můžete namíchat v poměru litr na jedno vápno a mít z toho tu vápenou vodu. Jo, takže když budeme mít ten borax nebo vápno, tak potom můžeme to zkombinovat v sudu právě s tou surovou kůží a vytvořit z toho namočenou kůži. Jo. Namočenou kůži potom vezmeme nůž, jo, je to tady napsaný, jako seškrab chlupy z kůže s kombinováním s nožem ve výrobním mřížce, a získáme oškrabanou kůži,
Jo, respektive tady vidíme nůž plus namočená kůže je oškrabaná kůže. Jo, krok 3 je, že vlastně oškrabanou kůži namočíme do slabého taninového roztoku. Jo, získáme připravenou kůži. A potom je potřeba namočit připravenou kůži do sudu se silným taninovým roztokem. Jo, aby to nebylo jako složitý, že? A z toho nám teda ve finále vypadne ta kůže. Jo, problém je, že my prostě nemáme to vápno, nebo ten borax. Ono teda, co jsem dělal, že jsem byl na velmi dlouhý procházce, jo, když jsem vlastně se dostal až někam sem. Tady jsem to pak obešel takhle nějak vrchem, tady jsem se takhle jako vracel. Jako stalo se, co se zase blíží, slabá časová bouře, OK. Stalo se samozřejmě takových těch jako pár věcí, jo, že jsem po haluzi našel nějaký obchodníky, tady třeba obchodník s luxusním zbožím, tomu můžeme prodat ten diamant, co máme, tady obchodník s komoditama, obchodník se zbožím pro lovce pokladů, že i tady byl jasný obchodník se zbožím pro lovce pokladů, jo, takže tady jako máme nějaký obchodníky, to je asi v pohodě. Co teda tak po cestě jsem sem tam kopl do země, abych získal, jo, že třeba tady jsme zjistili, no tady jsem zjistil, že tady by se dalo najít třeba hnědé uhlí, jo, jako asi k něčemu to bude časem. Hlavně co mě zajímalo, jo, co jsou vlastně tyhle ty oranžové plochy, jo, protože předtím jsem to měl odhalený jenom tohleto. A je to vlastně bauxit, jo, takže pokud potom, no, on jako v reálu je bauxit, myslím, ruda hliníku, nebo aspoň v Sovětech se z bauxitu dělá jako hliník, ale tady asi hliník nebude. Nicméně, na co potom bauxit budeme potřebovat, tak když budeme chtít vyrábět ocel, tak bychom vyrobili žáru vzdorné nebo žáru pevné cihly, tak jedna ze složek je právě bauxit. Takže to jsem rád, že jsem našel. Jo, mimochodem tohle celý je vlastně jako bauxitový, takže tady asi problém nebude. Jo, mimochodem potom tady tohleto, no takhle, tohle žlutý, to je klasický pískovec, oranžový je bauxit, tohleto černý, to je, nebo šedý, tmavě šedý, grafitový, to je potom nějaká jílová břidlice, jo, takže tady taky, jako to jsou všechno ty horniny, kde by se eventuálně mohl nacházet ten borax, jo, akorát teda, no, jasný, tady je třeba jako strašně moc mědi, takže tady jako eventuálně bude několik ložisek mědi, jo, ale že bych měl to štěstí, že bych zrovna ten borax narazil, se nestalo, jo, co se týče toho vápence, tak to by měla být hornina, stejně jako je třeba pískovec, jo, a byť teda tady jako jsem prošel celkem dost, tak víceméně jako tato oblast, jo, to vidíte podle, vlastně většinou podle barvy toho písku, případně štěrku, jo, že tato oblast je prostě pískovcová, jo, tady pak navazuje ta jako jílová břidlice, tady jsme zpátky u žuly, tohle všechno víceméně je žula, jo, takže jako, byť jsem tady chodil 3 dny, jako herního času, nereálnýho, tak jsem vápenec nenašel, jo, mimochodem tady vidíte, tohle jsou vysoké hory, jo, kde jsou prostě nějaký vysokohorský ledovce. Co se mi podařilo najít, jo, tak jsou tyhle ty hvězdice, jo, ono teda, ano, jako dají se najít jako na písku vedle vody. Měl jsem to štěstí, že jsem našel celé 2, jo, ono potom, co se s tím dá právě udělat, že by se měli dát takhle jako pomlít v tom mlýnském kameni a ono z toho, dám si radši prázdný ruce, jo, ono z toho vznikne právě to vápno, ne levým, pravým tlačítkem, jo, ale jako jsou to 4 kousky vápna, což je strašně málo, jo, to nám stačit nebude. Ale bude to stačit na to, abychom si to aspoň ukázali. No, co teda budeme potřebovat, tak budeme potřebovat určitě vodu, protože potřebujeme dělat vápenou vodu. Jo, tady jedna porce se dělá se shiftem. Jo, budeme potřebovat vlastně 4 litry vody. Tomu, když dáme to vápno, jo, tak vidíte, že to hned zmizelo. Máme 4 litry vápené vody. Jo, co se týče toho taninu, tak tam to udělám tak, že vezmu vlastně, naplním ten sud plnej vody, ono by, no, mělo by být vidět, jo. Mělo by být vidět, jak tam ta voda vlastně přibývá. Já bych potřeba trošku mířit, abychom tu vodu nabrali správně. Jo, máme 50 litrů vody a tam to myslím vychází, že jeden kmen dubu, jo, vlastně je na 50 litrů vody, respektive jeden kmen dubu je na 10 litrů, takže 5 kmenů je na 50 litrů, jo, s tím, že
my to utěsníme a bude to 24 hodin trvat, než se udělá ta slabá tříslovina. Proto tak dělám maximum, co můžu. Jo, a potom stejně tak tady vlastně uděláme slabou tříslovinu. Jo, jenom proto, abychom potom do té slabé třísloviny dali dalších pět klád, jo, pět těch dubů a měli z toho silnou tříslovinu. Jo, takže tohle je takový jako proces jako na dlouho, ale když si to připravíte, tak to funguje. Jo, co mám potom tady ty sudy, tak to budu dělat tak, že vlastně vezmu všechnu tu vápenou vodu. Jo, jenom jako tady bych měl eventuálně zásobárnu tý vápený vody, jo, když bych samozřejmě měl ten vápenec, a to jsem teď dlouze popisoval, že vlastně jako nemám a že je to jako celkem podstatný problém. Jo, mimochodem tohle zatím a dřevo mám tamhle vzadu, jo. Tohle zatím jenom uklidím. Jo, a skočíme si pro nějaký kůže, co tady mám. A to je právě to, že já si nepamatuju, kolik potřebujem na tu kůži, jo, na namočenou kůži, jo, na střední namočenou kůži potřebujem 4 litry vápené vody. Jo, takže já vlastně neudělám z tohohle víc, jo, než že zpracuju jednu střední kůži. Tak, mimochodem, máme hlad, tak se najíme, když už jsme tady. Tohle se eventuálně asi zkazí nejdřív. Na druhou stranu, jo, potřeboval bych víc zkažených věcí, ať máme víc hnojiva. Se rozhodně hodit bude. Ale tak, hele, dojíme se doplna. Minutku vydržíte snad. Jo, taky to, jako, to je to, co už jsem kdysi říkal. Je prostě to jezení, když to máte takhle, takže to trvá prostě dlouho. No, co se týče teda té kůže, jo, tak vlastně můžem tu jednu střední. Je vždycky fajn, že vám to ukazuje, co to udělá, jo. Kdybych tam těch kůží dal víc, tak by to nemělo ukázat, že to něco udělá, jo. Takže takhle aspoň víte, co se z toho vytvoří dřív než to, jako, aby to nebyl takový ten, jako, no, takový ten pokus omyl, jo. Takže můžeme to zavřít, jo, zase vidíte, že to bude trvat nějakých 20 hodin, než se ta kůže jako v tom vymáchá. Jo, tady mezi tím se nám udělá aspoň ten tanin. Nejdřív se udělá tenhle, pak doděláme ještě tenhle jako silnější. Jo, a budeme potom ty kůži máče v tom jednom taninu, v tom druhém taninu a uděláme z toho vlastně nějaký ty kůže. Tak, tohle byla teda jedna věc, ukázat si ten proces té tvorby kůže. Je to sakra na dlouho. Je to v podstatě každý den něco. A pokud nemáte to vápno, tak jste prostě v háji, respektive borax nebo vápno. Jo, to je aspoň pěkný, že autor vám dává, nebo autoři vám dávají možnost, jo, že když nenajdete jedno, tak třeba najdete druhý. Protože když nenajdete ani jedno, tak to máte blbý. No, druhou věc, co jsem si připravil, takže uděláme nějaký to sklo. Jo, jedna věc teda je, že jsem tady udělal jako milíř. Vidíte, že mám tady ještě připravený to dřevěný uhlí. Jo, respektive něco málo jsem si už vzal k sobě. Druhá věc je, že jsem si udělal šamotový cihly. Jo, jedna, nebo takhle. Dělají se tak, že vlastně vezmete normálně šamot. A dělají se tak, jo, takhle, jo, že dáte 4 šamoty, máte z toho jednu nevypálenou cihlu. Jo, ty cihly se potom dají vypalovat po 12. Takže tady jich mám vypálených 12. Potom nahoře na půdě mám dalších pár, který jsem vypalovat nedal, protože mi prostě přebývaly, jsem jich udělal trošku víc. Jo, a co se týče těch cihel, no, nebo respektive takhle. Když budeme chtít rozstavit nějaký ten křemen, jo, a teď mi kolik budeme chtít skla, no, jsou to 4 kusy na 2 skla, a vzhledem k tomu, že vždycky jedno okno má 2 skla, tak jsou to 4x4 kusů, si dobře počítám. Jo, takže mělo by to být 16 křemene na to, abychom si udělali dost skel na to, abychom si nahradili tyhle ty hliněné bloky sklem. No, problém trošku je, že když se podíváme, tak ten křemen má teplotu tavení 1350 a dřevěný uhlí hoří maximálně na 1300. Takže my vlastně nedokážeme tady v tom tavícím jako kotlíku nebo tavícím tom
kelímku, musel podívat, jo, nedokážeme ten křemen rozstavit. Jo. Proto vlastně potřebujeme mít ty šamotové cihly, jo, který když dáme do tohohle tvaru, tak si uděláme železářskou pec, jo, plus teda je potřeba k ní udělat ještě komín. Jo, je to takový jako dvoublokový schéma. Jo, a když to dáme sem, jo, i s tím komínkem teda, tak do toho dokážem vlastně vložit ten tavitelný materiál, jo, a zároveň co, tak tam teda dokážeme vrazit i nějaký to palivo. Jo, v momentě, kdy tam máte dost paliva, tak vám to ukáže, že to můžete zapálit. Jo, a když to teda zapálíme, to hoří. No, vypadá to, že to bude fungovat, jo, že to teda jako vypaluje. Tak jo, tak jde o to, že v této peci se dá dosáhnout vyšší teploty. Jo, nevím proč, nevím jak to funguje, ale podstatný je, že to funguje a tím pádem ten křemen by se měl přepálit za nějakou dobu, to poznáme, až to přestane dýmit, tak by se měl přepálit právě na sklo. Jo, mimochodem úplně stejně funguje potom vypalování železa, jo, když bychom dokázali najít, on myslím, že někde tady, jasný, tady je třeba hematit, jo, což je, jo, přísada, nebo jako rozbití, jasný, železná ruda, jo, získáte valoun hematitu, jo, a ten potom se rozstaví právě v této peci na tuhletu železnou vytaveninu. Jo, a potom teprv z té železné vytaveniny se dají dělat ingoty železa. Jo, takže to je potom, jak se dá dělat železo. Krásně prská. Jo, právě pomocí těchto železářských pecí. Problém je, že když z toho chcete dostat potom ten vlastně obsah, tak tu pec musíte rozbít a ona vám nevrátí všechny ty šamotové cihly. Jo, takže pořád musíte dovyrábět a dovypalovat další a další šamotové cihly. Což jakože není problém, jo, ono toho šamotu tady a tady je jako habaděj, jo, takže jenom je to o tom, že je potřeba na to myslet a ideálně si ty cihly předpřipravit, mít nějaký zásoby a ať potom nečekáte dva dny, než se vám vypálí prostě pár cihel, jo, a tak dál. A krásný západ slunce. Jo, takže to jsem chtěl ukázat vlastně, jak vyrábět sklo, respektive jak vyrábět železo. Jo, teda železo jsme si ještě řekli, jo, tak daleko ještě nejsem. Já si tady schovám to uhlí. Jo, a poslední věc, která nás dneska čeká a nemine, tak je to, že máme vlastně dorostlý tady ten len. Jo, nejenom teda asi ten len, ale... Jo, možná některý, no, tenhle třeba zrovna dorostlej nebyl. Tohle je tráva. Jo, je teda asi dobrý koukat, jestli je tam 8, no tenhle taky nebyl. Jestli je tam teda jako 8 z 9 nebo 9 z 9. 9 z 9, tohle je 8, takže to ještě necháme. Jo, kdybych to nechal celý ještě jeden den, tak se taky nic nestane. Tak jo. A vlastně vidíte, že jsme sklidili dva řádky lnu. Máme z toho 19 semínek, v podstatě dva staky vláken a skoro no, stak a půl, přes stak a půl lněných zrn. Jo, ono potom, když už to vyroste, tak ono je to celkem bohatý, co se týče právě té úrody. Jo, jenom teda to trvá. Tak, tady máme to žito, aby snad mělo být vyrostlý úplně všechno. Jo, sklidili jsme tím pádem 11 žita, protože ten řádek má dílku 11. Jo, máme z toho 11 semínek, takže jsme nic nestratili. A máme z toho skoro 200 taky žitných zrn. Takže prostě to zemědělství tady je strašně jako silný nástroj. Jo, mimochodem mohli bychom tady ještě obejít ty keříky. Jo, tady mám nějaký černý rybíz vyrostlej a tak dál. Jo, nicméně, co já spíš udělám... No, tak budeme se asi prospat. Žito, to je len. No, tady jsou nějaký kožešiny. Že to padlo tak pěkně, no. Mám
hlavně krásně zase už plnou truhlu. Jo, tady vidíte nějaký ty křovíčka a tak. Nicméně, co bychom mohli, jo, tak právě špalda a tohle je žito, tak bychom to mohli pomlít, jo, abychom měli mouku a udělat z toho nějaký ty koláče, nebo dělat koláče spíš na počet. No, to je jedno, to pak domyslíme. Jo, takže tohle byla naše voce první sklizeň nějakých těch obilovin. Tady ty keříčky už tady otrhávám jak dlouho. Skočíme to vyspat. Jo, máme 8 hodin spánku, probudíme se tak o půl patý možná. A ona bude ta časová bouře, no. Takže co se týče časové bouře, tak zase jako vidíte, jak se ten svět prostě mění. Jo, tím pádem zůstaneme vevnitř, počkáme, než časová bouře přejde a uvidíme se za chvíli. Tak, časová bouře skončila, že můžeme v klidu ven. Jsem to pak ještě přespal tak, aby bylo vyloženě ráno. Jo, koukneme, co se děje tady, jasný, 17 hodin. Takže ještě 5 hodin, tady ještě něco jako 7 hodin. No, něco takového. Co se děje tady, už to máme hotový. Jo, můžete vidět, jo, že teda základ železářský pece obsahuje 8x sklo, že tohle už se vypálilo. Jo, mimochodem bacha. Jo, teď už je to chladný, jo, ale jinak může se stát, že to sklo, no dobře, chladný, má to 500 stupňů, jo. Ale vidíte, jo, že když jsem na to přejel, takže to zahodil, jo, protože to má právě 500 stupňů, že tady je něco, co musíme vyřešit, takže si vezmeme kleště. Jo, na druhou stranu myslím, že nebude vadit, když teda vykopeme tyhle ty bloky, dáme to sem. Je teda pravda, že to nevypadá moc zrovna jako v okno, jo, ono je tady, teď nevím zase, jak to je, ono jsou, vždycky vím, že to dá najít tím, že vezmete sklo, uděláte, jo, tabule z olovnatého skla, a je to tak, že vlastně tohle ano, vypadá opravdu pěkně jako okno, problém je, že na to potřebujete olovo, jo, takže museli bychom najít někde vlastně, no, ani nevím, z čeho to olovo potom je. Jo, ale museli bychom si najít prostě rudu olověnou, vysmeltit, mít olověný ingoty. Pak bychom si mohli udělat jako pěkný okna. Mně jde o to, že vlastně tohle sklo je minimálně aspoň ten jako průhledný. Jo, takže aspoň uvidím ven a nemělo by to být, že po mně vlastně můžou házet ty šutry. Jo, takže tohle jenom takový doplněk, co se týče teda baráku. Někde tady ještě dvě kostky, jo, jako fajn je, že vidíme ven. Vidíme, co se eventuálně venku děje, jaký je počasí a tak. Jo, mimochodem, vidíte taky, že mě padly vlastně zpátky jenom 7 cihel. Jo, já je teda umístím sem, tady mám ty nevypálený. Já jsem udělal vlastně z jednoho staku, jo, což máte 16x4, takže jsem měl 16 cihel, 12 jsem vypálil, 4 ne, takže potom zase půjdu natěžit šamot, udělám víc těch nevypálených cihel, respektive udělám nějaký násobek 12 a uděláme vypálený, protože stejně těch cihel budeme potřebovat jako hodně na to, abychom potom mohli eventuálně dělat železo. No, takže tohle by byla jedna věc. Jo, druhá věc, co tak bych mohl dotěžit to uhlí tady, ale tak to si nechám zase někam mimo záznam. Jo, co jsem teda určitě chtěl, tak možná kouknout, nebo popřemýšlet, jedna věc jsou teda ty semínka, jo, ale popřemýšlet, že bychom koukli, jak jsou tady na tom ty živiny. Jo, tohle je, tady chybí káčko. Tady chybí káčko, tady chybí N-ko, tady chybí P-čko. Jo, tohle mimochodem už taky dorostlo. Asi, no. Dobrý, berem, že to dorostlo, sice z toho máme jenom semínka zpátky, ale ono jako z jedné rostlinky, když vám padne 8 vláken,
tak je to potom jako v pohodě. Takže bych asi nechal, no, přemýšlím, jestli má smysl to hnojit totiž, jo, myslím si, že aktuálně ještě ne, takže to uděláme takhle. Jo, len určitě zasadíme, co bychom mohli, respektive takhle, no. Ještě schovám ty kosti, než nad tím začnu přemýšlet. Jo, pojďme si vymyslet nějaký plodiny, který nám dají vždycky násobek 11, protože délka řádku je 11. Mohli bychom, tohle bere takhle, tohle bere fosfor, tohle je dusík, draslík. Jo, takže máme vlastně tři skupiny rostlin podle toho, co chcou, když rostou. Jo, tím pádem můžeme zasadit jeden řádek cibule, můžeme zasadit... Jeden řádek tuřínu, teď je ještě jako podstatná informace, kolik těch řádků vlastně máme. Tady jsou 4, tady je 6, takže dohromady máme 10 řádků, OK. Takže tohle, teoreticky špaldu, ono těch jako, té mouky máme hodně, jo, ale teoreticky další dva řádky můžou být špalda, takže už máme 4. 6, 8, 2, 4, 6, 7, 9 řádků teoreticky v klidu pozasazujem. Jo, teď je teda otázka, protože máme někdy už srpen, jestli to reálně vlastně doroste do konce roku. Jo, my jsme to sadili někdy koncem května, červen, červenec, srpen. Řekněme, že to teda poroste 3 měsíce. Srpen, září, říjen, listopad. Nejsem si úplně jistý, jestli by to dorostlo, ale tak vyzkoušet to můžem. Jako nejhorší, co se stane, že nám to všechno zmrzne a já pak budu ty semínka zase někde farmit. Jo, nicméně, tady je špalda, tady potřebuje dusík. Tady je dusík v pohodě, takže můžeme tady zasadit špaldu. Jo, uvidíme, jestli potom ten draslík se vlastně zvedne. Jo, tady by taky, protože tady rostl len, takže tady dusíkatou špaldu můžem taky zasadit. Jo, tady je co? Tady máme ubraný dusík, takže tady můžem zasadit například ty cibule, který si berou fosfor, který je tady na 50%. Jo, tady máme, krom toho, že můžem... Tady vyplet od té trávy. Tady máme dusík nebo fosfor. No, fosfor je tady ubraný ze začátku. Dusík nebo draslík. Takže bychom sem dali mrkev. No, tak sem dáme mrkev. Tak. A tady tyhle ty políčka jsou zatím nepoužitý, takže tady je úplně jedno. To tam vlastně jako hodíme. Jo, takže můžeme, to tam vůbec dávám, jo, tady dávám len. Tak, zase odtrháme to. No, se můžeme dát třeba ty tuříny. No, říkám, tady je to ve výsledku jedno. Na tyhle dva prostřední prdneme, co to je, žito. Jo, prdneme žito. Jo, a zase, až to doroste, teda jestli to doroste, tak budeme mít milion mouky. Milion všeho. Jo, což si vlastně říkám, že bychom mohli udělat další skladovací nádoby, hodit si je do sklepa. A mít tam vlastně jako hromadu skladovacího místa, protože někam to uskladnit musíme. Jo, tady bych mohl obrat vlastně borůvky, respektive čerství borůvky, zrovna sníme. Vyjde to tak, jo, vyjde to dobře. Jo, takže máme zasazený, jo, teď je otázka, jestli to teda doroste do té zimy nebo ne, ale tak to uvidíme, jo, ono potom... Je podstatná ta venkovní teplota, jo, pokud je myslím pod 10 stupňů, tak ty rostlinky rostou pomalejc.
Mimochodem strašně krásně to vypadá na to, na té minimapě, jo, že to takhle krásně nařádkovaný. Jo, mimochodem u té časové bouře jsem zemřel, protože jsem chtěl, no, vzal jsem si od tady má pochodeň a dal jsem ji nahoru. Jo, proč? No, protože jsem takhle vylezl a takhle na mě zautočil tulák, jo, který se prostě tady někde spawnul, protože tady bylo dostatečně tma na to, aby se tady spawnul. Takže pochodeň se přesunula sem na komín. No a ven potom něco vymyslíme, nějaký osvětlení. No, takže to bychom měli. Tady někde schovám. A přemýšlím, protože ono ten... Jako nechci udělat díl, který bude mít půl hodiny. Takže bychom vlastně mohli udělat další věc. A to, jestli máme teda... Nebo jedna věc by byla super, kdybychom našli... Jo, tady to ještě chvilku bude trvat. Jo, tady už máme hotovou vlastně tu kůži. Jo, takže vlastně můžeme ji oškrábat. Jo, teď už by se myslím neměla, jo, teď už se nekazí. Takže teď už je to jako v pohodě. Kdybyste neměli ten tanin, jo, který teda jako je jednodušší, že stačí najít jenom dub, tak kdybyste ho náhodou neměli, tak jako se stačí ty kůže vymáchat v té vápené vodě, no, v tom boraxu, a vlastně pak už se nekazí a nemusíte moc spěchat. No, nicméně, já se asi vrhnu na mletí těchto věcí, nebo že bychom si postavili... Jo, tady ten větrný mlýn, protože ono to není až zas tak drahý, ono to chce nějaký rezin, pryskyřici česky, ono to chce nějaký hrudky tuku, což taky máme, a pak nějaký jako dřevo, jo, kladivo, tohle, že bychom se mohli mlet automaticky. No, popřemýšlím nad tím, jo, možná ještě zkusím někam vyrazit. Si nenajdu fakt ten vápenec, ale no, možná to na jich ještě, že bych to vzal. No, zkusím udělat ještě nějaký průzkum a potom uvidím, jestli něco najdu nebo ne. A za chvíli se uvidíme. Tak, jsem zpátky z výpravy. Respektive nebyla to výprava úplně jako na jich. Byla to výprava sem natěžit jíl a udělat si zásobu nevypálených cihel. Zároveň co? Tak vlastně se dodělal ten tanin, jo, takže vlastně tady jsem už naházel dalších 5 kmenů dubu, aby za dalších 24 hodin se z té slabé třísloviny stala vlastně silná tříslovina, jo, a potom tady vlastně máme tu oškrábanou kůži, že co já můžu, tak vlastně ten jako slabý tanin přelít do tohohle sudu, jo, aktuálně teda ho máme 50 litrů, takže by to mělo být v pohodě. Jo, a tady vidíte, že vlastně když to uzavřu, tak to bude trvat 3 dny, aby se z toho stala ta připravená kůže, která je potřeba vlastně na tohleto. Jo. Mimochodem, když se sem podíváme, jo, tak to spotřebuje vlastně 4 litry té třísloviny. Jo. Proto, jakože nemusíte to tady mít přesně, ono z těch 50 to ty 4 odebere a zůstane nám tam něco jako 46 litrů ještě v pohodě. Jo, takže já to dám utěsnit a no, je to zase prostě na tři dny proces. No, takže to by bylo. Jo, jenom jako rychlá ukázka. Natěžil jsem hromadu jílu. Takže máme tady 2 plné sloupce. Ono vždycky ta jedna kostka je 24 cihel. Jo, takže to je vlastně 1, 2, 3, 4. Skoro 5, no, jako tohle je vždycky po 2 na vypálení, jo, takže je to vlastně jako 2, 4, 6, 8, 9 pecí, pokud bychom počítali, že se nám nebudou vracet materiály, jo, tím, že se nám vrátilo 7 cihel, tak vlastně na další novou pec bychom potřebovali jenom 5 cihel, jako doplnit do těch 12, jo, takže potom já vezmu, já nevím, 2x, 3x, 4x, záleží, kolik budu mít klacíků trávy, jak se mi to bude chtít vlastně brát, a vypálím další cihly, nebo dám vypalovat další cihly. Jo, jenom proto, abychom prostě měli ty cihly připravený a potom nemuseli řešit, že hele, jdeme na železo a no, a vlastně jako nemáme ho kde vyrobit. Jo, takže jenom tohleto. Já jdu spát,
udělám to, co jsem říkal, a vyrazím na ten jich se podívat, si náhodou tam nenajdem ten vápenec, že bychom vlastně dali jako zpracovávat ty kůže všechny. No, uvidíme. Tak, já jsem se vrátil z výpravy, teda ono už je to strašně dávno, co jsem se z ní vrátil. Jo, ono prošel jsem vlastně takhle nějak na jich, kdy jsem tak nějak tak vždycky vidíte podle těch teček, kam jsem se vydal. Víceméně jsem došel až někam sem. Myslím, že v tomhle jezírku jsem se jako schválně utopil, kde se mě nechtělo šlapat zpátky. Jsem se nechal teleportovat jako tím respawnem. Jo, je to trošku srabárna, ale to jo, fakt se mě už nechtělo šlapat. Našel jsem teda nějaký jako biomy, respektive tady ty řekněme pouštnější oblasti. Jo, ono je to tvořený vždycky nějakým pískem, štěrkem. Tady vlastně ani nevím, co je už zač, ale nebyl to ten vápenec, jo, bylo to něco jinýho. Tady je zase nějaká ta jílová břidlice. Jo, a když jsem teda na mapě viděl tuhletu světlou barvu, tak jsem si říkal, jo, to by mohl být ten vápenec, ten bude takhle světlej. No, jasně, že je to prostě žulovej písek, že? Takže tohle je víceméně žulovej štěrk, tohle je žulovej písek, jo, tak či tak, jako vápenec jsem zatím nenašel. Potom jsem udělal ještě druhou výpravu, kdy jsem si řekl, nebo takhle, jako už mi to nedalo, a hledal jsem na internetu, jak najít sakra vápenec ve Vintage Story. Ne nutně takhle položený dotaz, ale prostě hledal jsem tohleto. Jo, a tam byla dobrá myšlenka, že ono tím, že ten vápenec je vlastně usazeninový, jo, stejně tak vlastně pískovec, stejně tak bauxit, stejně tak ty jílové břidlice a tak, tak jestli náhodou by nemohlo být, že vlastně pod tím pískovcem bude nějaký ten vápenec. Jo, takže první výpravu jsem udělal někde sem, kde teda tady jsem našel translokátor a mimo jiné i jako ložisko síry, protože jsem tam jako zapadl, a to bych možná řekl, že bylo vyloženě doslovný, jo, že jsem zapadl do jeskyně. Potom mě tam teda sežrali, jo, takže jako stejně jsem si moc nepomohl. Jo, druhá věc co, tak potom jsem udělal druhou výpravu, kde jsem vlastně dorazil sem, jo, tady teda krom toho, že je ložisko mědi podle kamínků, tak tady jsem natěžil nějaký olovo, že to bylo vyloženě jako na skále, že to šlo vidět, jo, takže žádný jako dlouhý hledání, takže spíš jako náhoda. A kopl jsem tam do země, jo, prokopal jsem se vlastně pískovcem, prokopal jsem se bauxitem a narazil jsem na žulu. Jo, a tím, že žula je vlastně jakože vulkanická, aspoň teda myslím, jo, minimálně se to tady někde v té nápovědě píše. Jo, ono všechno tohle to je tady popsaný a otázka, si to najdu v rychlosti. Jo, není to v tom geologickém průzkumu, aspoň teda myslím. Jo, je to tady v tom vrstvení skály, jo, že jsou vlastně tady ty magmatické, metamorfované a usazeninové. Jo, a vlastně vždycky je to tak, že ty magmatické, jo, jsou pod těma usazeninama, logicky. Jo, takže jediná výjimka je čedič, ten může být kdekoliv. Předpokládám, že to bude třeba u nějaký sopky nebo tak. Ale jako tím, že jsem se vlastně prokopal k té žule, tak jsem mohl říct jasný v tomhle biomu, nebo v této části mapy, protože tady jako biomy vyloženě nejsou. Tady je to spíš braný tak, že se jako ta mapa generuje asi tak, jak by reálně probíhala nějaká, jako nějaký vývoj planety, nějaká eroze, tyhle ty věci. Jo, nebo aspoň tak jsem to načetl z internetu, že to tady funguje. Jo, mimochodem, tady máte vyloženě i tohleto. Hledáš bauxit nebo křídu? Jo, bauxit, tak jako všechny vrstvy horní, není svázan žádným místem ani podnebím. Hledej a nakonec bys ho měl najít. Je to usazenina, takže vždy bude nad metamorfovanými a magmatickými vrstvami, kromě čediče. Jo, takže jako tohle jsou ty nápovědy. Myslím si, že fakt jako budu tady běhat ještě hodně, hodně dlouho, než něco najdu. Je teda pravda, že nějaký ty výpravy jsem se už vykašlal. Jo, co jsem teda dělal, tak vlastně, no, jedna věc jsem trošku přeorganizoval zahrádku, ale tak to je jenom takový detail. Trošku jsem rozšířil barák a vlastně řekl jsem si, jo, mimochodem na té výpravě jsem našel takovouhle skvělou jako masku, takže s tou tady teď běhám, že ji mám na hlavě. Mimochodem přepínáte si to F5, jo, jenom kdybyste nevěděli. Co teda tak čekám, až mi teda doroste ten len,
Jo, tady mimochodem už jsem tuříny sklidil, ty už vyrostly. Jo, dokonce co jsem si všimnul, tak tady vlastně jsme pěstovali něco, a to byl ten pastyňák, který myslím bral fosfor, tak ten se doplnil, mimochodem mrkev už je taky skoro vyrostla. Jo, tady například ten draslík, díky tomu lnu, byl někde kolem 25%, už je tam 39%, jo, takže reálně tím, že ty rostliny takhle budeme rotovat, tak opravdu se nám bude doplňovat ty živiny, což je super, to jsem chtěl zjistit. Jo, nicméně, co jsem chtěl říct, jo, počkám, až mi vyroste len, sklidím len, uvidím, jestli si dokážu z toho udělat nějaký to vycpávaný brnění aspoň, jo, a potom teprve se vypravím do nějakých jeskyň, jo, a do nějakých těchto věcí, kde teda hrozí, že na mě naběhnou vlastně enemáci, a abych teda měl větší šanci na přežití, protože teď je to takový, že na mě naběhnou a já v podstatě jako, no, jednoho dám, dva možná taky, a když jich tam pět, tak víceméně nemám šanci. Jo, potom jsem dělal takový jako drobnosti, typu, že třeba, no, až teda dojím, jo, typu, že třeba tady jsem si udělal tyhle ty lněný pytle, které fungují, no, jako rozšíření inventáře, jo, to bylo vlastně z té sklizně toho lnu, co jsme měli předtím, tak jsem vlastně jako to použil na tohleto a mám vlastně místo 3-slotových, tak 5-slotový báglíky, jo, tím pádem mi tady přibylo vlastně 8 slotů, díky čemuž jsem si vlastně dal k sobě do inventáře ty ozubený kolečka, je to proto, že to je v podstatě měna, jo, a tak jsem si říkal, hele, kdybych teda potkal nějakého obchodníka, co by prodával něco, co bych fakt jako potřeboval, tak ať mu můžu zrovna zaplatit, ať nemusím běžet domů pro kolečka a běžet tam. Samozřejmě tím, že já když umřu, tak to nedropnu, tak je to vlastně jako tomhle hodně jednodušší. Jo, když bych počítal s tím, že to dropnu, když umřu, tak to u sebe nosit nebudu. Jo, tady čekám teda, až se mi zkazí ještě tahle kůže, že to aktuálně nemám nic, čím bych ji mohl jako vyčinit. Co jsem teda udělal, tak jsem si nějaký kůže naolejoval, takže tady mám 3 ty obrovský kožešiny. Jo, z těch se potom bude dát něco jako udělat. Mám tady 2 hotové kůže, to je to, co jsem ukazoval předtím, jak se vlastně kůže vyrábí, tak jsem dodělal celý ten proces. Už jsem mi udělal i jeden sud vlastně kompostu, jo, a tím, že jsem vlastně rozšířil barák, tak ony ty sudy byly tady, tím, že jsem pod tímhletím sudem vlastně podkopal kostičku, tak on sem takhle zapadl, jo, takže budu ještě 12 dní čekat, než se vytvoří ten kompost. Já to s tam budu moc vydělat a dá tam ten jeden blok té podlahy. Jo, ale tady mi to nevadí. Jo, ten sud, co byl vedle tady v téhle kostičce, tak mi trošku vadil, ale ten naštěstí byl rychlejší. Jo, můžete vidět, že jsem vlastně přesunul, jo, jedna věc teda, jo, tím, jak jsem rozšířil ten barák, tak potom jsem si dal postel. Tohle je taky vlastně postel, kterou jsem našel někde v té jeskyni, takže tu jsem si vzal, je lepší než ta, co jsme měli. Jo, máme tady aktuálně hodně místa, takže případně potom nějaký bedny sem, jo, nebo nějaký, já nevím co, skříně, nebo co tady v té hře je. Tím, že jsem našel olovo, tak jsem si mohl udělat tady ty olovnaté skleněné tabule. Jo, udělal jsem vlastně jako 8, jo, což byly 2 skla, 2 ingoty a nějaký prkna. Takže mám prostě tady okno, tady okno, tady okno, tady okno. Jo, tady jsem taky původně chtěl v okno. Má to ten problém, že se mi nechce dělat kvůli tomu speciálně jeden ingot a všechny tyhle ty kraviny okolo. Byť na to materiál mám, možná se k tomu dokopu. A celkově co, tak vlastně potom i tady na půdě jsem to trošku předělal. Jedna věc, že jsem tady dal kostku a žebřík, aby se mi líp slízalo dolů. Jo, tady nad tou kovárnou jsem vlastně předělal, abych tady všude měl stejný prkna. Je to jenom na design, ale jako funkce stejná. Tady potom uskladňu vlastně prkna, takže mám tady hromadu dubových prken, nějaký zbytek javorových. Tady jsem si dal ty formičky, jo, tohle je nad tou kovárnou, ten přístřešek. Tady potom, co jsem našel, tak jsou tyhle ty starý bedny. Jo, ty jako fungují velice zajímavě, protože nemají vyloženě inventář, jakože sloty, ale fungují tak, že prostě pomocí buď jako shiftu můžeme vybírat vždycky po staku. Jo, tady vidíte, jako máme žulové kameny. Jo, nebo potom s kontrolem, to tam můžu strkat buď po jednou, nebo zase po nějakých
jako velkých, velkých baleních, jako postacích. A nahoře vidíte, že vlastně vzhledem k tomu, že v tom skladuju žulu, jo, žulový kamínky, tak tam mám naskládaných 500 žulových kamínků. Jo, nejsem si jistý, jestli to má nějakou kapacitu, jo, zatím jsem nenarazil, že bych tam nemohl přidat další. Jo, stejně tak tady, tím, že jsem těžil pískovec, tak tady mám pískovcové kamínky a je to v těch bednách a velmi rád, až budu mít armor, tak budu ty dungeony, jako, nebo ty jeskyně prolízat, protože tam celkem často jsou ty dungeony, respektive takový jako malý místnůstky, kde se dá právě něco takovéhohle najít. A tyhle ty starý bedny bych tady určitě bral, abych jich měl víc. Je to skvělý způsob na ukládání věcí, které máte ve velkých množstvích. Jo, potom tady jako nějaký košíky s nějakýma drobnostma, jo, nějaký jako hlína a tak. Jo, tady dřevo, tady potom ty starý košíky, co jsem měl. Tady nějaký kabát, co jsem našel. Pochodní jsem našel hromadu. Tady teda jako ta stará postel. Tady teda vede ten komín. Jo, tady jsou nějaký tašky, co mě zbyly z rozšiřování střechy. Tady mám naskládaný šamotový cihly. Jo, tady teda vypálený, tady nevypálený. No a jsem vlastně přesunul ty sudy. Jo, takže mám tady dva sudy s silnou tříslovinou, dva sudy se slabou tříslovinou, jeden sud teda prázdnej. Tam by pak eventuálně někdy byla ta vápená voda, kdybych našel ten vápenec, což už mě trošku štve. Jo, a tady potom co, tak vlastně hážu ty zhnilý věci. Jo, aktuálně tím, že jsem mi udělal ten kompost, tak tady mám prázdný sud a tady mám něco jako 33 litrů. Jo, zase, až to bude plný, tak to zavřu, nechám to předělat na hnojivo. A tady potom je místo mít třeba 3 sudy, jo, což by mělo fungovat pěkně. No, tady jsem si dal dekoračně, teda pavučinu, co jsem si taky donesl vlastně z toho dungeonu. No, takže jako, no, jedna věc, která ještě je, že samozřejmě to, co jsem tady dělal, tak jsem nedělal jenom tak jako samoučelně, jo, ale dělal jsem to, protože právě chci počkat, než mi dozraje ten len, jo, a to samozřejmě bere jako čas, takže máme září, jo, což zase, je to moc pěkný detail, že když se podíváte do okola, tak ty keře jsou takový jako do hněda, jo, ty stromy jsou barevný, vypadá to strašně pěkně, to strašně pěkně vystylovaný, co se týče těch ročních období. Jo, takže tohle jenom zase jenom takový jako poznámka, že to graficky vypadá fajn. Jo, tady vlastně žádná změna není, jediný co, tím jsem posunoval tu podlahu, tak teď je to takhle jako, že to je ten půl blok dolů, ale ve výsledku to není až zas tak hnusný, jak jsem si myslel. Čistě teoreticky bych to mohl upravit, myslím, no, snad by na to šlo to dláto. Jo. Snad by na to šlo to dláto. Jo, šlo by to eventuálně osekat látem, že bych to udělal do nějaký, jako že by to bylo zešikmený, jo, ale dělat to nebudu. Jenom jsem chtěl zkusit, jestli by to teda šlo. Jo, samozřejmě mám tady nějaký trošku ještě zásobu dřeva, tohle všechno je stejný, tady se nic nezměnilo. Tady jsem přesunul, jo, že když budu chtít zase dělat dřevěný uhlí, tak vlastně tady na to mám prostor, je to tam vystlaný pískem, aby to nezarostlo trávou. A tady jsem nechal vlastně 3 vypalovací jámy, pro těch, co jsem tady měl asi 8, tak bylo trošku moc, to jsem úplně nevyužil. Tady si teda pěstuju rákosy. Jo, a takhle jako, jo, tady mimochodem vidíte detail vlastně na tu střechu, jo, ten vnitřní rožek, který tady je taky, aby se ho dalo pěkně napojit. No, takže tohle vlastně je prozatím Moje putování tady ve Vintage Story, jo, mimochodem ovocný stromky zatím nic, ale snad vyrostou, aspoň na jaře. Pokud teda přes zimu nezmrznou, jo, to taky by se stát eventuálně mohlo. No a, no, byť trošku kratší, ale myslím si, že jako pro tenhle díl jako nemám nic moc dál. Já budu hrát dál, určitě, jo, nebudu se pouštět do nějakých velkých akcí. Jo, možná, když budu mít sebevražemný choutky, tak teda někam vyrazím, nějak tak přímo za nosem a možná někam dojdu, kde teda najdu nějaký, jo, jako třeba ten vápenec, to by bylo úplně nejlepší. Pak bychom mohli začít lovit zvířata a mohli bychom vlastně jako jet kůže ve velkým a mít hodně kůží a moc mít kožený brnění a pak ho upgradenout na kroužkový, pak ho upgradenout na plátový, když bych teda chtěl hodně ještě těžit.
Jo, nicméně aktuálně to vidím tak, že bez brnění nemá smysl nikam moc chodit, jo, protože ten boj, jo, byť jsem jako pořád tvrdím, že je takový jako trošku zbytečnej tady, jako je pravda, že potom z těch lepších tuláků padají třeba ozubený kolečka, ať už teda ty, co jsou tady jako ta měna, jo, tyhle ty rezaví, nebo potom takový speciální zářivý modrý, který se dají potom používat na nějaký speciální věci. Jo, minimálně vím, že se s ním dá třeba udělat dočasný respawn, který vám potom vydrží vlastně 20 respawnů, jo, nebo se s tím dá doplňovat právě ta časová stabilita. Jo, plus jsem našel právě nějaký ten, jak se to jmenovalo, ono to bylo tady, jo, tady ten translokátor, který jsem opravil, nebo který chtěl opravit. Jo, první krok byly vlastně kovové součástky, které naštěstí ležely hned vedle, a druhý krok jsou tři ty modrý kolečka. Jo, takže abych ten translokátor dal dohromady, tak stejně bych potřeboval ty kolečka. Problém je, že oni padají, no, jako mají určitou šanci, že padnou i z těch základních tuláků, ale strašně, strašně malou. Jo, podle Wiki je to něco kolem procenta možná. Jo. Pokud bych chtěl teda větší šanci, tak bych potřeboval zabít silnější tuláky. Problém je, že silnější tuláci spíš zabijou mě, než já je. Takže zase je to takový ne úplně dobrý jako na nějaký farmení. Takže mě nezbývá, než teda zkusit udělat nějakou tu zbroj. Jo, ten pohled je fakt pěkný. Udělat nějakou tu zbroj a uvidíme, jestli teda s tím ten boj bude jako o trochu jednodušší nebo o hodně jednodušší. Že by byl o hodně jednodušší, tak mi pak nebude vadit ty tuláky víceméně hantit a farmit z nich kolečka a tak dál a tak dál. Jo, ještě teda, no. No, a já si všechno. No, takže tohle je tenhle ten díl. Jo, vy vidíte, že nemá ani hodinu. Já jsem reálně nahrál hodin asi několik. Jo, je teda pravda, že všechny tady ty stavební práce trvaly dlouho a ve výsledku vlastně nepřináší nic až zas tak. Tady by eventuálně mohlo být ještě v okno. No. Nepřináší nic až zas tak jako extrémně novýho a převratného. Tady taky by mohlo být nějaký okno, i když tam je ta pec. No, to je jedno. Jo, takže takhle, jo, tohle k tomuhle dílu. Já budu hrát dál, jo, není to, že bychom končili, jenom teda, no, jako stejně mám přetočený hromadu dílů, takže vy to asi nepoznáte a já jdu hrát a uvidíme se, co vymyslím do příště. Takže se mějte, užívejte si života a u dalšího videa se uvidíme. Nazdar.